přichází Brazilka Talita Bernardo. Bantamová váha 61,2 kg. Vše podstatné už jsme si o děvčatech před malou chvíli řekli. Sixty one point fifteen, 61,15 desetin, takže naprosto bez problémů pro Talitu. No a její soupeřkou není nikdo jiný než samozřejmě nejslavnější česká žena v MMA, Lucie Pudilová. Sixty one point fifty five, Lucie Pudilová. Pudilová versus Bernardo, hlavní předzápas turnaje Octagon 26.